Tak, dneska se nacházíme v krásném slovensko-moravském pomezí oblasti Bílých Karpát na Mijavsku, v takové trošku utajené vesničce, ekovesnici. To je taková malá osada, která se skládá z pár domečků. Je to ukázka přírodního stavitelství a na počátku všeho stál Petr Skořepa, který se zhruba před 7 lety sem přistěhoval, založil si rodinu a od té doby ukazuje lidem, jak se dá žít i v kopanicích, v kopečkách bez větších vymožeností civilizace. Takže staví se tady vysloveně z přírodních materiálů, hlína, kámen, dřevo, písek. Vidíme na záběru jurtu, která byla první stavbou na tomto pozemku. Je dvoupatrová, zasazená do břehu kopce, je soběstačná plně. A pokud chcete vidět, jak je to krásný uvnitř, udělejte si určitě čas a přijďte se podívat. Za námi je domeček Srdíčko. Střechu má ze slámy a vlastně ta architektura je podle našeho srdce, které by mělo neustále být. To, co je spojené s naším životem, je dům, práh a dveře. A na těchto dveřích máme krásný symbol 4 živlů. Oheň, voda, země, vzduch. A pokud budete chtít vědět něco bližšího o stavbách v ekovesnici, je dobrý přijet se podívat na toto místo. Začaly už prohlídky v pátek a v neděli. Chceme to dělat celoročně. Tahle sauna tady stojí teprve krátce a málo kde si můžete sednout přímo do pece. Tady u nás v ekovesnici je to běžná věc. Tak už máme krásný teploučko, takže bez plavek můžete vstoupit. A tady v tom domečku pro terapii tmou najdete zaručený klid. Přijďte to oskoušet a poznáte sami sebe. Každý si to přijde prostě na svý.